Kdo seš? Já jsem Dominika Poláková, je mi 19 let a studuji 4. ročník gymnázia v Berouně. A kdo seš ty? No já jsem taky Dominika a chci se hlásit na inovativní podnikání. No já se chci taky hlásit na inovativní podnikání. A proč se chceme hlásit na tuhle školu? Po stráveném městečkem jsem si uvědomila, že chci v životě změnu a chci trávit čas s lidmi, kteří mají stejný mindset a můžeme se v životě navzájem rozvíjet. A čím jako bude přínosný téhle škola? Dokážu pracovat a komunikovat s lidmi pod stresem. Mám v životě velké ambice a cíle, kterých bych chtěla dosáhnout a ráda by jsem jednou inspirovala lidi mojí pracovitostí. No a máme nějaké pracovní zkušenosti? Jako je super, že jsme se podíleli na organizaci maturitního plesu, ale ještě něco? Od 15 let jsem vyzkoušela spoustu brigád, ale určitě mi dala nejvíce zkušenost v kavárně, kdy jsem přes rok pomáhala mentálně a duševně postiženým klientům. Díky tomu jsem velmi empatická a tolerantní k lidem a vždy ke všem přistupuju bez předsudků. Momentálně se začínám věnovat modelingu. No a co nás baví? Vyrábím oblečení, tvořím trička. Máme ještě něco? Celý život mě doprovází sport. 10 let jsem se věnovala profesionálně atletice a díky tomu jsem ve věcech velmi disciplinovaná a vytrvalá. Ale vždycky nejblíže mi bylo potápění, ke kterému mě převedl můj táta. Často to byl pro mě i výstup z komfortní zóny, například když jsme se v Egyptě potápěli se žraloky. A co si myslíš, že nám tahle škola dá? Celý život s ním o tom, že budu jednou podnikat. Vím, že tato škola mi to může umožnit a ráda bych se rozvíjela ve věcech, ve kterých vidím budoucnost. Jsem velmi pracovitá, kreativní a disciplinovaná. Nebojím se v životě riskovat a do věcí se pouštím vždycky po hlavě. Takže si vlastně myslíš, že pracovitost, kreativita a disciplína nás můžou dostat na naši vysněnou vysokou školu? Ano, myslím. Já jsem Dominika Poláková a budu se těšit u druhého kola v červnu u přijímacích zkoušek.